52 sekund pro dvě skurvený loga, to už je sakra hodně. Co kdybychom vytvořili film, který by se jmenoval Jak vystřihnout logo? Myslel jsem si, že když ten film pojmenovali Skrytý svět, že to byla jen metafora, ale do hajzlu tady je tolik mlhy, že přes ní není vážně nic vidět. Hele na toho exota, ten bude tupej. Taky že je, protože kdyby nebyl, mohl by úplně v klidu vyletět z té klece ven a zachránit se, protože se svou velikostí úplně v pohodě vejde mezi ty mříže. To těm cápkům trvalo tak dlouho, viděli jsme je před 30 sekundama přicházet na palubu téhle lodi, ale rozhodli se zaútočit až teď? Tím kladivem, nebo co to je za chujovinu, se sotva dotkla, tím se ho jako hned omráčila? Buď bez obav, zvládnu to. A já věřím tomu, že je ten nejlepší nápad vsadit do hry jejich životy, jen abych tady mohla v klidu sedět a komentovat celou tuhle akci. Ne, nedonutíte mi tomuhle uvěřit. Když jste sakra měli možnost tenhle manévr naplánovat. Vážně Rybinoha vyslal svého draka na okraj téhle lodi právě před chvílí s tím, že věděl, že přesně tohle bude ten způsob, jak uteče? Co kdyby ten drak čekal třeba jen o 3 metry vedle? Tohle je blb. Běž s tím už do hajzlu. Jdi do prdele, co se tady sakra stalo? To tady jako explodovalo několik obrovských plechovek s barvou? Takže pro upřesnění, tihle lidi musí hrát crossy road na zádech těchto draků, kteří chodí v perfektních řadách za sebou a vedle sebe po cestě, která je plná dračích hoven? Navíc údržba dračí populace o takovýhle velikosti musí totálně zničit blbovu, to jméno je vážně strašný, totálně zničit blbovu ekonomiku dostupně, který by mohl ignorovat jedině film. Údržba, dostatek jídla, volný místo na pobyt a všechno ostatní by musela být strašná noční můra. Máte něco k mýmu drtivému úderu, nebo to bylo bezchybný? Snoplivec snažící se vršky těkou matku je část příběhu, která je zaručeně tak divná a nepohodlná, přesně jak to scénáristé chtěli. Ale zároveň ani trochu tak vtipná a dobrá, jak to scénáristé chtěli. Navíc právě jsem si vzpomněl, že se tenhle chudák jmenuje Snoplivec, což se absolutně dá počítat mezi hříchy pro kohokoliv, kdo ho takhle pojmenoval. Je možný, že jeho rodiče pojmenovali další jejich syny třeba Plivanec a Hovnivec? Řekl bych, že nejméně 5 lidí a alespoň 2 draci právě zemřeli při tomhle příběhu nabíhajícím domino efekt incidentů, ne? Nemůžete si alespoň zkontrolovat, jestli jsou všichni v pohodě, v horším případě pohřbít všechny mrtvoly? Se stovkami draků, kroužících okolo blbů, maso by nebylo tak snadný k dostání. Tenhle kus masa by byl hrozně dobrý, nasytil by alespoň 2 lidi a nikdo by si nedovolil ho jen tak zahodit přes stůl při tomhle boji s jídlem. Mnohokrát. Erete, synu, erete! Jak ho do hajzlu dokázal poznat jen podle tohohle zvuku? Navíc proč mu sakra pořád říká erete, synu ereta a ne prostě jen erete? Jednou se zapleteš do boje, který nevyhraješ. Tenhle super podporující komentář byl absolutně zbytečný. Škyťák, jeho armáda a jeho draci přežijou úplně všechny boje, které začnou. A scénarista řekl, nechme tohle hrdinu jen tak stát ve stínu, kde mu budou svítit jen oči, aby všichni hned na jistotu pochopili, že je to ďábelská postava, protože prostě nám došly jablka. Až problém je, že celé to hejno tam chrání noční běs. Vím, že jsme v době vikingů bez internetu a jiných zdrojů informací, ale jak je sakra možný, že tenhle chuj neví o nočním běsovi? Tenhle drak jen pár metrů za Grimmelem, ale než se stihne otočit, najednou se drak přemístí o několik metrů dál od něj. Navíc až moc v klidu a beze strachu věří, že ho jeho omračující šíp stihne zastavit a uspat dřív, než do něj narazí. Že tam v dálce, kde zapadá slunce, leží domov všech draků. Jo, tenhle flashback je krásný, ale nevzpomněl by si na něj Škyťák už během prvních dvou filmů? Jak se jim do hajzlu povedlo opravit veškerý všechno, co to obrovský domino zničilo, navíc během doslova žádného času? Noční běs je hajzl na mapy, zmrdoběs? Celých 5 minut dračího flirtování. V tomhle bodě mohl Grimmel úplně v pohodě sundat bez zubku, kdyby chtěl. Mohl ho znásilnit, dát na opuštěný ostrov a dělat s ním vlastně úplně cokoliv, co by chtěl, nebo k čemu vůbec potřebuje, ale neudělal to, protože vlastně absolutně bezdůvodně. Začíná to dost vypadat, jako by se tenhle film měl původně jmenovat Národní geografie, jak se spojit se svým drakem. Lízání stínu. Když vezmeme v potaz, že Grimmel nevypadá jako nějaký kus megalomana, který by zapomněl tu šipku sebrat, kdy sakra se tam ta šipka jak dostala? Vím, kdo tohle vyrobil. Kruce skormutný. V mý zemi je dost slavnej. Tak slavnej, že každý studoval styl a design jeho šipek, kdyby se to náhodou někdy k něčemu někomu hodilo, že? Ty zřejmě vůbec nemáš ponětí, kdo jsem, viď? Ne, ale používáš ohromně transylvánijský přízvuk a zjevuješ se jen tak ze tmy, takže typoval bych, že asi Drákula. Seš Drákula? Já jsem zabiják nočních běsů. Ulovil jsem všechny do jednoho. Takže teď budeme všichni předstírat, že nevíme, že bílý běs je vlastně jenom samice od nočního běsa? Na co si to tady sakra hrajou? Chytli jsme ho? Tenhle cápek dostal dračí dávku uspávajícího jedu. Jak se sakra může vůbec postavit? Navíc vyslovit i smysluplnou větu.
Navíc i přesto, jak chytrý je tohle překvapení dvojitýho plot twistu, i tak mě to nechalo přemýšlet nad tím, jak jste věděli, kterou noc přesně přijde tenhle cápek na svou návštěvu. A proč jste tuhle super znalost nevyužili k nějaký lepší přípravě, jako například vyvíjení lepších pastí nebo lepších draků nebo tak něco? Tady si na blbu. Ještě jednou a už se s těma hříchama fakt neudržím. Dávno jste věděli, že přijde, ale i tak jste nikoho nezaměstnali tím, aby jeho draky hlídal? Blb, místo, kde draci a lidi žijou v míru. Dokud nepřijde na scénu nějaká půlnoční bitva, při který všichni lidé řvou na smrt a draci ničí všechno, co jim přijde do cesty. Jsem si jistý, že potom, co jste museli projít celou tuhle hořící vesnici, abyste se tam dostali, tak by nebyla vaše první otázka, proč tam vůbec musíte chodit. Neznáším lidi, co lítají s miminama. A máme tady vlastně absolutně nesmyslný letadlovej vtip. To dítě nedělá nic otravného a ani ten člověk, který s ním letí, nedělá nic otravného. Prostě zbytečný letadlovej vtip, kdybychom to náhodou nepoznali. A pak scenárista řekl, co to je? Nám vážně ještě nějaký jablka zbyly? V tom případě hned musíme nechat tohle cápka, aby ho začal jíst, kdyby si náhodou ještě někdo nebyl jistý, že tenhle záporák je hajzl. Navíc klišé. Fajn, dobře, ale kam se teda vydali? Jak už to mám říct? Tohle je náhodou dost dobrá otázka, takže vlastně vůbec nechápu tvou náročnou a vyčerpávající odpověď. Což znamená, že se vydali? Že se mohli vydat jen a pouze? To neskusíte ani hádat. Zkuste to. Na za východ. Grimmel nechal lidi, o kterých ví, že jsou hloupí, hádat, kterým směrem Škyťák a jeho poslové letěli až moc dlouhou dobu na to, aby mě film donutil věřit tomu, že jim vážně tak věří. Padej z mýho domu! Co je ti? Máš nějaký problém? Jo, mám problém. Chcete mi říct, že má film dost času na tenhle kompletně nezajímavý a nevtipný vedlejší příběh? Jo, já bych to problémem nazval. Dalších pitomých 5 minut plných flirtujících draků. Jak nebo kde se sakra Škyťák naučil pářící tanec nočního běsa? Tohle by představovalo mnohem hlubší vztah s Bezzubkou, než jsem si vůbec představoval. Bezzubka říkáš? Vážně právě jen tak nakreslil její portrét do písku, aby na ní zapůsobil? Co přijde dál? Příště se jako otře prach ze své akustické kytary a začne zpívat Michaela Jacksona nebo co? Jak víme, Bezzubka nedokáže letět bez svého asistenta, což se naprosto rovná tomu, že je absolutně neschopný vůbec vletět do vzduchu. Po tolika letech, co umí lítat, mi chcete říct, že to sám nezvládne? A dalších 5 minut flirtujících draků, z toho můžeme sestavit skurvenou trilogii. Bradu nahoru, vypnout prsa a hoď ten zadek víc doleva, chlape. V tomhle filmu je víc těhle hoven než reálnýho filmu. Pro někoho, kdo se snaží být co nejvíc nenápadný, jak jen to jde, no není úplně nejlepší nápad před sebou nést zapálený ohnivý meč. Proč tohle děláš? Přísahám, že jestli tenhle seraj začne teď vyprávět svůj životní příběh. Když jsem jako kluk narazil na noc. Jdi do prdele. I když je to skurvená animovaná pohádka, když někdo někoho chytí uprostřed vzduchu jednou rukou bez toho, aby zasáhla fyzika a oba je donutila spadnout, je to hřích. Kde je Rafana? My jsme ji tam nechali. Jak to, že jsi hned nevšiml, že s tebou není? Lítáte na stejným drakovi. No. Astrid by byla dobrá v hledání hříchu. Bezzubka. Nevyplaši. A nebo možná může tuhle obrovskou dračí armádu upozornit na prezenci jeho lidského masa? Celkem mě dostává ten očividný nezájem o jakoukoliv sebezáchovu. Takže jestli tohle místo zůstalo před člověkem schovaný, proč by tenhle šťastný pár byli jediný zbylí noční běsové? Chápu, že byli hledaný a lovený po celém obrovském světě, ale to se sem vážně nikdo z nich neschoval? A jestli nejsou poslední dva, proč by měl Bezzubka automaticky být král? Půjdeme. Nějaký absolutně do příběhu nezapojený zmrt, který v žádném případě není součástí jejich aktivity, se přiblíží za dva hlavní hrdiny a chytne je kliše. Tati, ty teď přivedeš novou mámu? Přeskočit. Jestli chycení Bezzubky je až takhle jednoduchý, tak nevidím jediný důvod, proč by to neudělal už na samém začátku tohoto filmu. Navíc, kde se tady sakra vzala ta výbava? V následujících pár sekundách po nás vážně chcou, abychom věřili tomu, že si nechal vynést svou prdel nepřipevněnou nahoru nad hory se dvěma postroji na draky o perfektní velikosti? Navíc, jestli je jeho hlavní motivací zabít nočního běsa, proč se o to prostě nepostaral právě teď, nebo třeba v následujících 30 minutách tohoto filmu? Nechceš přece, aby zemřela i ona? Nestřelili ho zrovna uspávacím jedem? Jakože jo, taky jsem už několikrát v životě falšoval spánek, když jsem s někým prostě nechtěl mluvit. Ale do hajzlu, tohle je něco úplně jinýho. Nikdy jsem nežil na vysokém ostrově uprostřed oceánu, kde se moje smečka pokoušela schovávat před dračím náletem. Ale kdyby náhodou jo, jsem si naprosto jistý, že bych si tohle náletu stihl všimnout dost brzo na to, abych zamezil tomu, aby bylo tohle překvapení vůbec možný uskutečnit. Takže teď jako budou všichni z tohle ostrova plachtit až dolů na ty lodě. Ale co jako plánovali udělat, až se tam dostanou? Když byli naposledy na jedné z těchto lodí, měli draky, kterým pomáhali pryč. Teď to je prostě jen 6 lidí, ze kterých jen asi jeden nebo dva jsou praví válečníci. Ten zbytek už jen komický doplněk. Bezzubko!
Bezubka je schopný zařvat instrukce dost hlasitě na to, aby ho tenhle gigantický drak slyšel, a to přesto, že má pořád na sobě tenhle postroj, díky kterému celou dobu drží zavřenou hubu. To je úžasný břichomluvectví. Vážně, tahle mini armáda na hovno bojovníků jde útočit proti hromadě vlastně stejně na hovno bojovníků a vyhraje. Ale tohle hra o číslech, kterou jste zrovna vyhrát neměli. Tenhle drak vypálí škyťáka vysoko a daleko do vzduchu a jemu se povede chytit tyhle věci, no což potřebuje kurva hodně štěstí. Ale ještě víc štěstí potřeboval na to, aby našel to jediné místo na tyhle věci, který právě zrovna nehoří. No, uvidíme, za kým se vydá. Jestli tahle zázračná dračí droga, která dokáže ovládat mysl tvýho draka, je takhle úžasně účinná, proč by jejich první tah nebyl to, že by ovládli mozek alfa draka? Takže lodě nakonec můžou hořet, v téhle první bitvě tenhle oheň magicky instantně umřel a tyhle exploze se nějak vyhnuly veškerým hořelavým plochám. Upřímně jsem si začínal myslet, že vikingský lodě měli nějaký speciální povlak, ale právě jsem zjistil, že to bylo jen hovno, který se jim hodilo do příběhu. Jak ho sundáme, aby jsme jí neublížili? Problémy při orgii. Proč tahle světelná síla sundá draky dolů, ale škyťák je úplně v pohodě? Možná bych řekl, že to je tím, že má na sobě to dračí brnění, ale jsem si skoro jistý, že to dračí brnění můžeme taky najít na dracích. Hej chlape, i když oba padáte do neznáma na svou smrt, i tak není slušný sahat jiným lidem na tyhle místa. O, do hajzlu, podívej se na tenhle oštěpek z ostrova, který bílí běžci umožní zachránit bez zubku a v takové rychlosti, že se stihne ještě otočit a zachránit škyťáka předtím, než narazí do země. Jednoduše odstranitelný kus oděvu, nebo v tomhle případě nohy, který ho se někdo drží, necháme odpojit a upadnout, aby se ho už držet nemohl, kliše. No, musím říct, že Eret má sice svaly, ale mezi námi. Tobě to zase pálí. Proč by tohle říkala? Nic, co se tady stalo, by nepoukazovalo na to, že tenhle sráč udělal něco, za co by si od ní zasloužil bonusový body. Tady není jediný důvod, proč by od ní měl dostat bonusový body. Leď bez zubko. Do hezlu celý tenhle film byl jen hromada odpadů, ale tenhle vztah je vážný. Vem si zpátky svůj hřích, zatímco já půjdu hledat kapesník, ty bastarde. Do hejzlu tomuhle filmu trvá tak strašně dlouho, než doopravdy úplně skončí. Ano, souhlasím s tím, že je to smutný, ale zároveň i šťastný, že škyťák odchází a stane se králem ztraceného světa. Ale tenhle konec trvá díl než konec Pána prstenů 3. Ahoj, bráško. Vzal jsi si sebou na tuhle nebezpečnou výpravu své malý děcko s důvěrou v to, že budeš po takové době pořád dost zkrocený na to, abys ho na první nádech nespolknul. Navíc je krásný, že jste ty a celá tvoje rodina čekali na tenhle den u toho vodopádu. Nádherný načasování. Smažu všechny hříchy, jestli teď bezubka spalí celou tuhle loď a začne se smát. Ohrožení dětí. Pověst říká, že když se zatřese země, nebo se z ní vyvalí láva, dávají nám tím draci najevo, že tady pořád jsou. Legenda ale taky říká, že to jsou tektonické desky. A hoď ten zadek víc doleva, chlap.